A došlo k momentu, kdy jste řekla tohle, ne? Tam byl jediný zádrhel nad jedním dopisem. Ne, tenhle ten, co jste pouštěl, ne, tenhle jiný ten dopis. Jiný dopis, který byl takový plný stížnost nebo plný bolesti z rozchodu. Aha. Od jednoho muže, ke kterému jsem se potom ale vrátila. Splodila jsem s ním tady tuhletu a tam tu druhou. To je šťastný romantický příběh. Ale on v té chvíli, kdy já jsem najednou začala takzvaně zahýbat, promiň. Promiň. Tak se cítil hrozně poškozený, nešťastný, zoufalej a napsal mi takový dopis dramatický. No, odešla od něj. Je v tom filmu taky. Myslím, že je to tam, že jo? No, jak ano. Jakože se mu vrazil. No, proto neříkej, to si ty diváci musíte, musí... Je, na to musí, se musíte jít podívat. Protože to je hrozně zajímavý moment, kdy je paní Jančurová trošku jemně, taková jako neúplně, no, musím... právě v tom vytočená malinko. No, no, a musím, to jí těšilo. Ona prostě je zájem dokumentaristy je dostat tu osobu do nějakého trapasu nebo do... Ale ne, to není pravda, ale jako ten film musí být složený, musí být trošku živej, že jo? Takže ten film musí... Ne, já nemám ráda ten druh těch pomníků filmových, těch formálních, kdy ty lidi tak jako tam tak jako chodí na tom dlouhém skle. To znamená, že vidíte tu postavu a nad ní a hraje nějaká hudba, Mahler nebo něco a tam a on něco říká jako takového zajímavého do toho v podkresu ten člověk, tak to, tomu jsem se chtěla, téhle formě jsem se chtěla vyvarovat, chtěla jsem, aby to trošku bylo živější, ale já si myslím, že jsem na Jivušku tam jako nejlaskavá, můj hlavní motiv toho byl, že jsem chtěla zprostředkovat tu její laskavost vlastně, ale bez toho velikářství, protože to ona v sobě ani nemá, jako, takže... Já nevím, jestli mě rozumíte, co já chci vyjádřit. Takže se v tom sama ani nevyzná. Tak já jsem, protože jsem musela použít tu dokumentaristickou metodu, tak jsem pátrala, jestli něco objevím ještě, tak ona mě tak různě navigovala, ale vlastně nevěděla úplně přesně, co tam se skrývá v těch krabicích už, protože to přes to množství si nikdo není schopen zapamatovat. No ale řekněte mi jednu věc, ta mě zajímá, když jste spolu začali natáčet. Tak jak se maminka chovala při tom začátku toho natáčení? Protože já jsem se svým tátou vyrazil do Osvětimi, kde on byl 4 roky, že natočíme dokument, jak tam byl. A já jsem se ho zeptal, tak jak jsem byl zvyklý, jak to tady bylo. A on se postavil a začal mluvit, jak někde na přednášce. Zde jsme byli vězněni a začal takhle. A já říkám, tati, mluv normálně. Mluv se mnou. A stejně nám to dlouho trvalo, než jsme se zbavili nějakého zvláštního takového jako ostychu nebo formálnosti nebo něčeho. No tak u nás je to daný tím, že my jsme jako v tom jednom domě a my máme takový poměrně dost úzký kontakt, i když zase... No tak já byl v jednom bytě se svým otcem. Jo, takhle, aha, no tak, takže my jsme, jako já jsem zvyklá na ty různé intonace, které jsou více či méně autentický tady u Ivušky, takže já jsem to měla v tomhle smyslu jako jednoduchý, že když mi zajela do takového toho, ona až takhle nebyla, že přednáška, ale měla takový ty nacvičený způsoby odpovědí, který můžete třeba vidět v různých těch medailoncích, který už oni vznikly, tak já jsem... Nacvičený je vošklý. No tak jako, tak už osvojený, tak řekněme osvojený, jo? Ale řekni, jak to bylo, byli no, jsme počkej, ve Stromořadí u Žirovnice mý rodný. Uška řekla, že budu mluvit jenom já. A ona říkala... No ale teď došlo ke změně. Já jsem jí říkala, že to nebude pravda, že mě nenechá mluvit. Ona mě vyvezla za Žirovnici a říkala, tak řekni tady. Já jsem si vzpomněla, jak na mě vždycky působí, když do toho městečka vedou všechny cesty z několika vesnic sousedních. Cesta na nádraží, do Počátek, do Choluny, do Strany, do Metánova. Já jsem si to... A ty cesty jsou lemované stromama a je to strašně krásný i v podzimu nejvíc. A teď jsem tam byla vyvezena jejím štábem, což jsou ještě dva lidi, kromě ní. A teď ona říkala, tak řekni něco o té přírodě. A já začala, no mě tady připadá velmi krásný. Krásné.
No tak krásný. Říká krásné. Dobře, no. Dobře, o tu spisovnost. Moc jí nevěřte. Ne. A teď jsem to chtěla tak nějak poeticky vyjádřit. Popsat. A v tom se ozvalo, hele, neděli mi tady Lukavský, jo, jo. No, no, no. No, ale já jsem teda, já jako chci říct, že já si ho vážím, pana Lukavského, on mě ještě učil, to byl možná pro mladší diváky, bych řekla, to byl významný český herec, který měl v televizi takový pravidelný, nebo možná nepravidelný, ale občas vystupoval v nedělní chvilce poezie, tam recitoval velice znosně a krásně. A byl z té staré školy, že se ten člověk má prezentovat jako až, bych řekla, přehnaně jako vzor, si myslím. A Ivuška to v sobě trošku taky má, když teďko s věkem už je přirozenější mnohem. Jo, už jako, už jako to ztrácí, což je výhoda, protože právě, já nevím, kolik bylo tatínkovi, když se s ním natáčel ten rozhovor, ale Ivuška třeba v těch medailech, co jsem zhlídla, protože jsem rešeršovala všechno, tak strašně mluvila spisovně a tak se stylizovala do toho celacnostného, naprosto bezchybného tvora pro ty diváky, protože nechtěla zklamat spíš. No, než, bodej, no, tak, no jasně. A já jsem říkala jí, že právě tohleto, že bych chtěla, aby byla jako normální vlastně. Taková, já vím, ale na druhou stranu, on je to ohromnej nejen závazek, ale je to i předmět určitýho jaksi problému pro osobu tak veřejně známou a spojenou s tak veřejně známou profesí, jako má paní maminka, že to není snadný, aby dělala jako, že s tím nemá nic společného, že jo? Tím závazkem teda. Nebylo to snadný, no. Ale mě přispívala už přirozená lenost, kterou mám a pohodlnost ve svém mladistvém věku teď. Takže já jsem strašně přivítala její poznámky, vzala jsem si to k srdci a pak jsem většinou se projevovala už k její spokojenosti, když mě dali do postele. Já jsem si ani nespomněla, že mě natáčeli v posteli, že ležím a vyprávím, co se mi zdálo. No. Já jsem strašný hamoun. Jo, v jakém smyslu? Hamoun v tom smyslu, jako bík, jsem bík, který ve znamení bíka, Sabinka taky. A říkáme si, že jsme takový schránčlivý, že nic nechceme pustit. Hromadíme všecko, proto jsem měla ve sklepě ty krabice s těma dopisama. Myslím, že mám všechny kostýmy, které jsem si když šla do zájezdovek a který mám doma vyvěšený a nejsem schopná uvolnit v těch skříních. Já si nemůžu teď už nic kupovat, protože se mi to nikam nevejde. A, já jsem jenom chtěla zmínit, že to přeskakuje geneticky, tato věc. Aha. A pak zmíním, jakým. A na druhou stranu, vy jste přece dělali i divadlo jako rodina, se pamatuju, že pan Remunda to řídil vlastně a organizoval, hráli jste všichni a jezdili na zájezdy, hráli na Zábradlí, já nevím kde všude. Takže v tom vašem případě ten rodinný život, to bylo poměrně neobvyklý, jaksi v té intenzitě té rodiny nebo toho soužití. No tak to bylo taky tmelící, no. I když děti si, holčičky si rády vzpomínaly, rády, s kým mluvím spisovně, rády vzpomínaly, jak jsme se se Slávkem celou cestu hádali, kdo udělal co špatně. Jo, no to patří k tomu. Jsme současně psali nějakou novou hru a teď jsme se hádali o to, jak to má být, jak to nemá být. Takže tyhle ty diskuze, oni si velice zažili, zase moc si s náma nezahráli. Teodorka potom byla na Zábradlí, tam ji nalákal Petr Lébl, už ji učil na FAMU, tak ji tam na 3 roky vlastně zdržel od studia. Ale myslím, že ona to zvládá velmi dobře a je skoro škoda, že nehraje, protože ona, dost, ona má komický talent, si představte. A proč Teodoro nehraje to už? No, tak já jsem, nevím, já nejsem moc koncepční osoba, takže třeba ještě se k tomu nějak vrátím, jako nevím. Ještě, no ale herectví, jako to nemusí být člověk koncepční osoba. No tak musí si to nějak, musíte tomu uvěřit, že to chcete dělat. No to jo, no. A to není věc koncepce, to je rozhodnutí. No. No tak pro mě to už je trochu i koncepce, protože si to musím tak nějak uspořádat. Jakoby, musela bych si to nějak uspořádat v tom životě, abych se tímhle směrem vydala víc. Jako. Mě jako matku herečku to velice mile překvapilo, že ona z toho divadla se vrátila na tu filmovou školu. To bylo pro mě velký překvapení,
protože jsem se bála, že jí to divadlo zhltne. Jako, jo, že to je jako instituce, na kterou, která se těžko opouští, zvlášť když jí to celkem šlo. Takže to bylo moc pěkný a od té doby na to často myslím, protože ona všechny ty své projekty, které dělá, dělá s takovým zaujetím a s takovou poctivostí, až bych řekla... Přehnanou. Urputnou. Když si představíte, že vlezla, nejen, že vlezla do sklepa pro moje krabice, ona jela za mýma spolužákama do Budějc, vůbec jsem o tom nevěděla. Aha. Tam si domluvila, že uděláme sjezd spolužáků a mě tam prostě přivezla, už tam byla kamera, nečekala jsem a tam natočila. Ona zjistila, že jsem měla z těch dopisů, že jsem psala mamince, když jsem hrála na Slovensku. To neprozrazuj, ale všechno. Ona mě pak ty lidi ne, měli jako já... rozhlasovou hru, ten dokumentární. Ona mě prostě vytáhla do toho samého hotelu. Ona no to je krásný. Našla pana režiséra Hanáka v Bratislavě. Domluvila s ním všecko, mě zatáhla do Bratislavy. To všechno můžete vidět, když půjdete na ten dokument. A prosím vás, a řekněte mi jednu věc, kde to začíná časově, ten dokument? Ten dokument začíná v roce 2002. Takovou scénou? To neříkejte, ale mě zajímá tak, od kdy to je vlastně jako. Jo, takhle, ale tam jsou pak jako skoky dozadu, že jo, třeba. Jo? No. Kam až? Až do samotného, jako ne, až, protože tam je právě to, co máte na té na klopě teďko, tu želvu, tak ta želva to je vlastně symbol, symbol jako něčeho, plní nějaký podstaty, jako, takže to jde až úplně, když se otevřete. Prvohor někam. Když se tomu... prvohor. No nekam. No ano, takhle jsem to chtěla říct. Do prvohor, jo. No ne, do toho prazákladu života, že jo. Tak my se tam o to tak nějak poskoušíme. Tak máme tam citace ze Samuela Becketa, který je takový dost speciální, jako v tom svým, jak píše ty divadelní hry a čím se vlastně v těch divadelních hrách zaobírá. A samozřejmě, že to pro každého diváka třeba není úplně přístupný, ale to vůbec nevadí, buď se tomu někdo otevře nebo neotevře, ale takže míříme někam do nějaký jako tím obecný hloubky. Ale jako jestli se mě ptáte, kdy začíná, no je tam i ten začátek toho Ivuščiného života, to jo. Tam samozřejmě taky. A vy jste tam přijeli a teďko jako měli jste předtím nějakou průpravu od... nějakého teoretika nebo někoho, kdo zná ty poměry? Měli jsme tu průpravu poměrně dlouhou, šestiletou, protože jsme měli už třikrát odjet a třikrát nám to prostě nevyšlo. Dvakrát kvůli covidu, jednou kvůli Putinovi. Jo, takže a vždycky jsme to museli jako odložit o rok, protože aha. Plánujeme, že jo, dopředu, ano, no. To znáte. Divadlo. No a takže ta příprava byla dlouhá a ta příprava byla jako právě, jak jste říkal, my jsme taky byli rádi, že jsme se vrátili v pořádku, protože když jsme se bavili o té Papuji a scháněli jsme ty informace, tak jsme našli spoustu lidí, kteří tam byli, kteří tam pracovali, kteří tam prostě zažili kus života třeba a po těch rozhovorech s nima jsme prostě, my jsme byli úplně podělaný. Jako a co vám říkali? No říkali, že jsme blázni, že tam jedem, že tam na motorce cestovat nemůžeme a to vůbec na motorce se tam cestovat nedá, jako tam je džungle, proto dá se tam, že jo. Ale měli předsudky a jediný, jakoby, kdo nás vždycky uzemnil, tak byl Vojtěch Novotný, profesor z Českých Budějovic, u kterého jsme tam měli zázemí, který tam tráví půl života jako v Papuji a pak vždycky půl roku učí v Budějcích na univerzitě a ten nás vždycky prostě uzemnil a ten nám vždycky prostě řekl, prostě jsou území, kde není dobrý, jsou nějak jezdit, ale některé úseky jsou exponovaný, no. Tím svým jazykem, ale dá se to přežít jako a dá se to prostě jako navštívit. Takže to
ten nás vlastně vybavil do toho, že jsme do té země vkročili na ten ostrov, jako když do těch útrob jsme vkročili prostě v otevření. Nebo no, ale počkejte, vkročili do útrob. Jenomže co my jsme měli dělat? My jsme tam měli motorky a my jsme, jo, aby jsme tam byli, jsme tam natáčili. A já bych volal tomu panu Novotnýmu do Budějovic, co mám dělat teď? Ne, on tam byl, on tam byl. Jo, on tam byl. On tam byl a já jsem se pak už naštval, protože oni to furt zvyšovali, oni viděli, že to zvyšujeme. A já jsem říkal, Honzo, musíš to prostě napsat ten mail jinak jim, jako jo. A on říkal, tak si to napiš sám. A já říkám, já neumím tak anglicky, jako jo. No. Tak jsem to prostě napsal já z toho překladače a napsal jsem jim, dejte nám naše motorky. Máme tady domluvený s Vojtěchem Novotným z univerzity, který má tady tu stanici Papovánskou. Oni to věděli, že nám půjčí Toyoty terénní a v tom případě, jestli nám je nedáte do hodin, ne do dnu, do hodin, tak my prostě vyrážíme na tu naši cestu těma Toyotama a budeme požadovat navrácení peněz a všechno. Jo. A najednou přišel mail, děláme, co můžeme. A oni píšou maily takhle? Jo, jo. Už i Papuánci, jo? Jo, jo, no, tělenství jo, ale taky někdy ne. Čili QR kódy jedou všechno? Ne, ne, to ne. Normálně píšou maily, takže v těch městech normálně, že jo, tam... A tak ty města působí civilizovaně velmi, ne? No... Takový ty u moře, co jsem viděl. No, jo, tak jako působí, ta civilizace tam je, ale ta civilizace tam je jako pár desítek let. Takže tam jsou divoši, jako jo, oni jsou fakt divoši ještě. Takže tam ani pomyšlení na to nebylo. No pomyšlení mohlo být, ale když jako... Jo, tak no to ne. Ne, myslel jsem, když jste tam takhle byli a hráli jste jim divadlo, tak jestli nepřišla nějaká neděla... Jo. To přišli, že jo. A navíc oni jsou jako, že jo, ještě tam v těch... Tam, když jsme byli v tom Jan Minu, kam jsme šli ty 3 dny džunglí, kdy jsme mysleli, že fakt už jsme byli na úplným dně, to jsme fakt nevěděli, že ještě to dno není. Jo? A pak jsme zase mysleli, že jsme na dně a pak člověk zjistili jsme, kolik člověk vydrží. Jo? Že když člověk myslí, že nemůže, tak pořád ještě může. Sami. Sami na těch motorkách stojeli do odlehlých míst? Ne, samozřejmě, že tam se cestuje, tam se nedá cestovat. To měli pravdu, když nám říkali, že se na těch motorkách, částečně měli pravdu. Tam se dá samozřejmě jakoby cestovat do určitý míry, ale pak tam to je obrovská země a na ty odlehlý místa se dostanete buď malým letadílkem, oni jsou maxi, oni fakt dokážou přistát jako v té džungli. A to je, oni asi buď, to je ten prestiž. No, to oni, tam už oni se naučili, že vlastně tam radši nepřistanou, jako jo. Když je prostě blbý počasí, tak tam nepřistanou. Jo, prostě. Lítaj, dokud to jde teda, jako. Jo, ale to, proto se tam taky čeká na letadlo třeba týden, jako jo, ale oni jsou makři, že tam fakt dokážou přistát v džungli, prostě v kopci, každá ta vesnice, nebo každá ne. Kde takhle, oni, když se to nepovede, on se to nikdo nedozví, že jo. No tak jako tam oni se tím tam baví. A naopak jako se můžou objevit některý, který... Jo, takhle. Řeknou, čověče, tam jdu po lese a tam jídlo. No to nevím, ale s tou magií třeba souvisí to, že třeba tam jeden pilot, co nám tam řekl právě ty profesoři nějaký, že jeden pilot způsobil nehodu, nějakýho domorodce, který ho vezl do toho, do toho kmene, který tam měli to letišťátko, protože to je privilegium, když ten kmen někde odlehlej má letišťátko, když si vykácí tu džungli, protože tam můžou opravit léky, aha, je to prostě důležitý, jako jo. A i když to je strašně drahý, já nemůžu to dovolit, jo. Ale a nějak zahynul a oni, zahynul, on dostal infarkt v tom letadle, jo. Ale to, že dostal infarkt v tom letadle, tak oni si spojili už s tím pilotem. A to je ta prostě černá magie a on je jako čaroděj, ten pilot je čaroděj, způsobil jeho smrt, ačkoliv za tou smrt nemohl, a šli po tom pilotovi. No, šli po tom pilotovi znamená co? No, že ho zabili. Zabili ho. A pak? No, nesnědli ho. No. To bylo už jako od těch... Dobře, no ale tak dostali jste se tam do těch odlehlých míst? Dostali, my jsme tomu Vojtěchovi vysvětlili, jakým způsobem chceme cestovat, jak jsme cestovali ve Střední Americe. Vojtěch nám vysvětlil, že takhle se cestovat tady nedá, že tam nemůžeme přijet někam, putovat sami a někde přespat, postavit si bivak, protože každý kus džungle někoho je. A fakt to bylo teda divný, že my jsme třeba jeli odlehlým městem tou džunglí, těma horama a vždycky, když jsme třeba spadli, nebo já nejčastěji, tak vždycky se vyloupil nějaký člověk z toho kmenu.
kmene, jako jo, teda z toho kmene, z té džungle přišel, jako objevil se nějaký člověk. Jak když jste někam spadli, jako někde jste byli na nějakém místě a najednou se někdo objevil. Když... Jo, a byl někde ani noha a někde jsme prostě se zdrželi a objevil se člověk, jako no. Úplně jako na oblahém. A teď jak se s ním domluvíte, jako nebo? No, domluvili jsme se buď rukama, nohama, a nebo anglicky. A oni umí anglicky? No, někteří ty starší ne, ale někteří ty mladí, jo, tam se už učí od ve školách anglicky. Aha. A pak je tam pidgin, což je zkomolenina, jako, nebo skloubený jako kreonský jazyk, starý, s angličtinou taková, zkomolenina. No, je to tam krásný, ale... No a ta příroda se právě hodně mění. Tohle to, ta příroda je tam hodně jako rozmanitá, ale vlastně z toho hlavního města Port Moresby se nedostanete vůbec vlastně dál. Tam cesty nevedou, takže my jsme museli přeletět letadlem do Madangu a odtud se už dá cestovat. Tady jste hráli divadlo, v místním jste hráli. Jo, tohle, ne, tady jsme hráli, to se nám poštěstilo, to myslím, že jsme byli fakt možná jediní na světě, že jsme jakoby nepapuánci hráli na papuánském největším festivalu Goroka Show, kde se sjede vlastně celý ostrov. Celý ostrov. A jsou ostrovy. Ostrov. Celá Papua Nová Gvinea. A je to vlastně oslava vlastně jejich historie, protože oni žádnou vlastně historii nemají. Oni nemají architekturu, oni nemají literaturu, oni mají jenom ty zvyky a ty rituály. A to je teda bomba, jo. To je prostě nálož tam. Jako... A líbilo se jim to, Loutkové divadlo? Jo, jo. Peklepl takhle hrál v Americe, tam mu vždycky dávali prachy, aby toho nechal. No, my jsme dohráli a poprvé, když jsme hráli, jsme na to nebyli zvyklí a nám netleskali a my jsme říkali, tak to už je jako finito, konec. A oni netleskali a pak jenom udělali jako... A to byl projev. A to byl projev toho, jako, že se mi to líbilo. Oni vždycky, a pak jsme už pochopili, že když jsme někam přijeli, vidět, jo. Tak začali dělat vždycky. A dělali to oni, nedělalo to nějaký zvíře? Ne, to dělali oni, to jsme poznali, to jsme dělali, poznali, no a... No tohle je krásný, no a tak... A bylo to, a taky to bylo taky kontakt s ním. My jsme tam čekali, až nám dali pokyn, že můžeme zahrát to divadlo, jo, protože ano. tam ty kmeny nastupují jeden za druhým a to trvá celý dopoledne, jich tam, je to prostě nádhera a já jsem se podíval a ona se na mě dívala a já jsem uhnul pohledem, jako jo, a... No to a úplně to vyrazilo dech a tak jsem si říkal, a tak jsem se podíval na ní znova. A zase jsem uhnul pohledem a ona se na mě zase dívala a pak jsem si říkal, tak teďka prostě jsem se na ní podívám a neuhnu pohledem. A když jsem se na ní podíval, ona se na mě nedívala už. Mně se to prouhejbal, no. Ale pak se podívala a já jsem neuhnul a uhnula ona tím pohledem. Bo hezký den. No, my jsme tam hrozně dlouho čekali, než nám dají ten pokyn, že můžeme zahrát. Jako to. Takže vy jste si mezi tím hráli uhejbanou takovou. No. A já jsem si pak řekl, jako, že pravděpodobně se už nikdy v životě neuvidíme, ale že na ní budu myslet jako celý život, jsem měl pocit. A fakt, no minimálně celou cestu zpátky. Ne, a fakt jsem si na ní často vzpomněl, ne, na no. ní, jo. A... No a tak to bylo takovýhle setkání při tom. A kolikrát se to hráli, to divadlo? Takhle? To divadlo jsme tam hráli asi 11krát nebo 12krát, no. To je hodně. No, je to docela dost, no. No a takhle, že jste tam byli 2 měsíce? Byli jsme tam 2 měsíce, no. Procestovali jste kus tý Papuji? Kus, tam se, jako, jak jsem říkal, tam se cestuje, jako část byla na motorce, chtěli jsme na té motorce udělat, jako, co to půjde, ale tam ty cesty fakt nejsou. Nejsou. Takže pak jsme do těch odlehlých, když jsme jeli do té jedné vesnice, tak tam jsme letěli malým letadílkem do Telefominu. A pak jsme šli, říkali nám 2 dny džunglí, že půjdeme, šli jsme 3 dny džunglí, jako, a nechápeme, jak se to dá projít za 2 dny, jako, a mysleli jsme, že tam umřeme, ale došli jsme tam a bylo to teda... A když jste šli 2 dny džunglí, kde jste spali? No, měli jsme spát v jeskyni na půlce té cesty a pak dojít druhý den do toho Mianminu. Jenomže jsme vyšli, a začalo pršet a my už jsme teda nemohli, už to bylo odpoledne a v takové osadě, v takové vesnici, v komiksu, ten Senty, který nás tam vedl do té jeho vesnice, kam se vracel po 13 letech, my jsme mu zaplatili tu cestu, aby se tam mohl dostat a my jsme za to měli ten příběh. Aha. To byl student právě od Vojtěcha, tam biolog, tak tam měl problém s kolenem, takže tam jsme přespali. A vyrazili jsme v 5 ráno a to už byl jak na trní ten Senty. A
my jsme šli dolů k řece, on říkal, půjdeme down, pak up, pak down, pak up, a už tam budeme. A my jsme šli ale celý dopoledne down. K té řece, my jsme ji slyšeli hučet, pak jsme došli k té řece, tam jsme už nemohli, a to bylo někde jako 11 hodin, 12 dopoledne, už jsme měli za sebou tolik hodin, a teď jsme tu řeku komplikovaně přešli, teda s nima, že jsme tam měli ty jeho pomocníky, a pak jsme šli up. Jo, aby jsme řekli, kdy už bude ta jeskyně, jako jo, no, kde máme přespat. No. A jak jste vůbec mohli přemýšlet, že tam dojdeme jako včera do téhle jeskyně. A on říkal za 4 hodiny, jako jo. Tak jsme šli a my jsme fakt nemohli. Fakt to bylo jako vypětí, tam fakt jsme lezli po 4 a říkáme po 5 hodinách, senty, kdy už tam budeme, už nemůžeme. Mm. A on říká za 4 hodiny. Oni mají možná nějaký jiný časový jednotky. No, mají, to jsme pochopili, že to jsme pak pochopili. 4 hodiny, pak jsme se možná bože 2 roky nebo tak. No. Pak si nechávali od nás odstup, jo, a jenom nám prostě, protože jsme šli, jako to byla tma už, my jsme šli 23 hodin, ten druhý den, a nedošli jsme tam. Nedošli. My jsme museli přespat v nějaký zase blízký osadě. Teďko přespat, jako tam jsou různý zvířata v noci, ne? No právě, to jsme si mysleli, že tam oni tam nemají predátory vůbec. My jsme si mysleli, jaký jsme hrdinové, že tam budou jaguáři, tygři a tohle, že tam vůbec nemají. Ne. Oni tam mají prostě jenom... To asi vyžraný všechno. No proto oni potřebují ty proteiny, že jo? Proto, jo, oni to nemají, kde pozbírat. Oni tam nemají, oni tam mají ty kasuáry, ty velký ptáky, ale jako predátory tam nemají. A prasata tam chovají, že jo? To je kult, to prase pro ně, jo. No, tady to začíná být taky už. No, takže tam mají akorát ty hady. Akorát, že my jsme nevěděli to, protože nám v komiksu, ještě v jedné bundy, v té vesnici nám řekli, že tady ta džungle je bezpečná, že se nemáme něčeho bát, jo, že tady jsou hadí většinou nejedovatý, ty pavouci taky. A když jsme pak tohle, protože my jsme tam pak padali, sedali, díky Bohu, když jsme pak to konzultovali před odletem na té stanici biologický a těm biologům, tak oni říkali, ne, tam si ne, tam to má všechno zákony. Vy si nemůžete položit krosnu na zem. Vy nemůžete si sednout, kde jde, to nejde. Jako jo. Ne. Tam jsou všude jedovatý hadi, tam jsou jedovatý, tam je hmyz, rostliny, všechno. A my jsme si řekli, díky Bohu, že jsme to nevěděli. Že jsme to nevěděli, když jsme šli na tu cestu. Jako, takže... A vrátili jste se všichni v pořádku? Vrátili, na zpátek jsme letěli letadlem naštěstí. Jako, no jak byste jeli jinak? No protože tam přiletělo, no... Ne, já bych se z Papuji, víte, jako... Jo, z Papuji, jo, já jsem se z toho Jarminu, jako jo. Ne, ale tak to je ohromný zážitek a ohromná výprava teda. No, to jo. A to vás obdivu. To jo. No a Ajka, nebo jak se jmenovala? Ajka, no, se neozývá zatím. Ne, já si myslím, že to je úplně, jak já jsem říkal... No, abyste nežasnul, že zazvoní na jednou, odevřete a... Ne. Já myslím, že nám to, nebo nevím, jestli jí, ale mě bylo jasný, že to je definitivní konec, jako už tam. No, znáte to. Černá, bílá magie. Hmm? Kde vy teď bydlíte? Kde já bydlím? Kde bydlíte? Město jenom, myslím. Já, Praha. V Praze, no. No tak. Jste neodevřel dveře a ta Majka. Nebude takhle, bude mít nějakou bundičku. Ale někteří Papuánci, protože za 14 dní máme premiéru v kinech, takže někteří Papuánci budou na premiéře. Přijedou na premiéru. No, ale budou to studenti a bude to právě Senty, student, který nás vedl po 13 letech. Tak si dejte záležet na pohoštění. Dáme. Co to jsou takový v podstatě už jako... To jsou snášedla. Zdegenerovaný stroj na vejce. No tak co bych si měl pořídit jako pravý plemeno? No co by vás jako bavilo, jestli chcete něco jako rychlého do zahrady, co by vám jí zdevastovalo? Ne, já bych byl rád, kdyby mě plaše snesla vejce. Kde mám o ty vejce? A nepotřeboval bych moc, no nechtěli by moc péče ode mě. A nezdupali mě zahradu. To oni jsou skromní a teď jde o to, jestli vás jako budou těšit, anebo jestli vám jde o to žrádlo. No, když tam bude to vejce, tak mě to bude těšit, ale... Ne, oni zdupou hrozně. Tak vy si musíte postavit primárně ty priority, jestli to vajíčko je na prvním místě, no. Nebo je na prvním místě ta radost těch slepic. Na první vajíčko. První je vajíčko. Takže jste takový ten typický konzument, tak tam potom ten hybrid je asi na místě, ale ten vám zase zdevastuje tu zahradu. Oni všechny slepice v podstatě, když nemají prostor, tak vám zničí, jakoby, takže samozřejmě to chce nějakou... No a teď, když už jsme u toho, a vy jste takový milovník slepiček a všechno, ano. Zabijete ji někdy kýdlu? No ježiš. Ježiš. Opravdu jo? No, nemám s tím problém. Jako že bych se na to těšil, jakože dneska jedem. Ale když je to potřeba... A ono se jí seká hlava často. Hmm, tam je těch způsobů víc. Já jsem to viděl jako dítě. Někdo omračuje, někdo podřezává, někdo seká. A já jo. Podle nálady. Vy podle nálady.
No. Jsem rád, že nejsme sousedi. Aniž bych se vás ale oni se jako třeba i spoustu kolegů chovatelů, protože jakoby spoustu třeba ženských si pořídí slepice, protože chtějí vajíčka a přijde mi to fajn a ono je to dneska trendy, takže je to jako i příjemný, že se to rozšiřuje. A pak mi volá jako Honzo, já tady mám jednu takovou, ona není úplně OK, nemohu bez ní přijet zabít, no. Takže já jezdím i na zakázky zabít. I na zakázky. Vy přijdete, odděláte, já se vrátíte. No. Dám si kafe ještě. Dáte si kafe ještě. No. Někdy no, tak... panáka, když nejedu autem. No. Ne, já mám vůbec problém s peřím totiž, víte? Vidíte, mě fascinuje. My jsme takový protipól. My jsme úplně no. protipól. To jsem rád, že jsme se sešli. A jakože vadí vám na něj sahat nebo... Ne vůbec, já nemám rád peří. Nemáte rád peří, vy jste jak můj bratr. Ten byl alergický úplně. To můj dělat slepici do ruky, já budu dělat furt. No, to mám já. Jo, on měl koně, já měl ty holuby a slepice. Koně mám, jsem měl. A třetí brácha auta. My jsme úplně. Ne, ale peří mě je hrozně nepříjemný a takový. A pak mám... pštrosí třeba? No i pštrosí. No. To vám taky vadí. No tak není to tak hrozně jako tohle, tak, ale... Vy si neumíte představit kankánový tanečnici? No to jo, ale to, když je to na tanečnici, to už jsme jinde jako. Ty to úplně svádí k pohlazení. No jako. To jsme u zvířátek, který zbožňuju, ale ne. To nejsou žádný hybridy. Jako. Kápu. Ne, to ne. To každopádně. To je klasika, ale peří třeba obdivuju dravce, ptáky, na ty koukám s úctou. Mě nebaví, že to nám to likviduje, že jo? Tep, tak to jsme zase úplně špatně. No to vám to likviduje, no to je přirozená přírodní výměna, no. Přesně se a dobře, se berej sebou. Tyhle míromilovní jako holčičky prostě chodí po té zahradě a hledají si tam no, ty pro... Jo. A... No tak mi pro kankán moc nepotřebujete, jak je vidět. Je fajn, že jsou... Jste skromnej, pokud jde o kankán. Rozhodně. Že jsou mý nároční na prostor, takže je to přesně taková ta slepička do těch menších zahrad a oni jak mají i chlupatý ty nohy a jsou takový celkově klidnější, tak vám tu zahradu úplně nezdevastují. Oni jsou klidnější? Tak vidíte. No a dělají takový to takový to. Když se jim chce, tak jo. Ale tady se jim evidentně líbí, takže nemají potřebu. A tohle, když děláte slepice, co to znamená? To furt, tak oni mají svoje dorozumívání. Počkejte, máte mikrofon úplně vyhozený. No vidíte to. Tak já ho zase přisednu. Bez no, dobrý. Tak si ho takhle držte teďko. Ale ne, co to znamená u těch slepic? Ne. A co to dělá, jak vždycky natahuje, tak je ten tón a nic jako nezdělí, že jo? Ani nezakokrhá, nic. No tak to je taková řeč těch slepic, kterými nemůžeme rozumět. No a oni, tyhle ty chodí stejně spát večer a ráno stávají jako ty hybridy? To je stejný. Test. Je to vlastně, já jezdím i na výstavy s ním. No ale kohout je schopný trochu útočit, ne? No tak když trochu začne útočit, tak trochu skončí v hrnci. No, to je ono. Prostě to je hrozný příběh. Neútočný kohout je špatně. Jo. Hmm. No já myslím, že to dělá, protože chrání ty slepice. No tak pokud to dělá, že chrání ty slepice, takhle nemůže útočit na vás, o kterého se staráte, nebo když tam třeba běhají děti, protože já to mám na tom zemědělském muzeu, to je vlastně volně přístupný areál s tím zookoutkem, kde můžou všichni přijít a jezdí tam samozřejmě maminky s kočárkama, spoustu dětí chodí tam školy. Ne, na letní někde. Na letní, ano. Tak tam, kde by byl útočný kohout, tak je to problém. No to chápu tam, ale jinak jako člověk ho musí chápat. Tak jako může mít nějaký soused zábavu, že si pořídí zlýho kohouta třeba a pozve si návštěvu. Dej jim. A nebo ta návštěva odejde, protože jim leze na nervy ten kohout, na což ono tam má, aby tam nikdo nebyl dlouho. Taky se to může stát samozřejmě. No ale no, vyvíjí se to nějak, ten chov slepic, jako změnilo se něco, zjistilo se něco, co je pro ně dobrý proti dřívějčku? Hele, to určitě jde všechno dopředu. Myslím si, že výborně prozkoumovaná oblast výživy. Jo. To je takový jakoby dogmatický, že vlastně dřív se... Ale oni se žerou všechno, ale ne? No, ale to není úplně správně. To není správný. Tak jako takový ten přežitek na těch vesnicích, že se namočí chleba, namočí se rohlíky, zalije se to mlíkem, dá se do toho trochu svíčkový a nějaký ten bomastek z řízku. No. Se to řekl, tak se na to dostal chůčko, no. Slepičky si... Ale jako jednotlivě ty jídla. Slepičky si báječně smáknou samozřejmě, ale jakoby v tom je tolik bordelu a chemie, že to všechno pak jde do těch vajec a my si takhle boucháme do prsu, jak máme skvělý kvalitní domácí vejce a to vejce je úplně hnusný a k ničemu, že jo. Aha, takže... Takže i ta slepička by se měla nakrmit jako kvalitně. No a dobře, tak čím je krmíte vy? No tím nejlepším, že jo. No dobře, co to je? No to je krmná směs. Krmná směs, to někdo vyrábí speciálně. Ano, to vyrábí výrobci, mají na to certifikace a vy si vybíráte potom tak, aby tam někdo mu vadí třeba GMO, zrniny. Tak jako psi mají taky ty tak, svoje... Tak, přesně tak. Jako krmení, ale tam se to posunulo asi nejvíc a myslím si, že bychom to měli jako sledovat jako chovatele. A jakýho věku se tak dožije v průměru? Třeba hybrid? No když tak, bych jako jí neoddělal. U mě to mají krátký. Jo? No, jakože naneseš si to nejlepší, to jsou ty první dva roky a pak jde. Jak pak jde? No, buď to k někomu jinému,
A když nikdo nechce... No ne, ale kdybych jí nezabila, tak jak dlouho by žila? Jak která? Některá 6 let, některá 8, dá slepička 8 i 10. 8 let žila. Ale oni pak ty starý slepice už přenášejí nemoci na ty mladší, to už je takový rezervoár, není to úplně dobrý. To není to dobrý. Takže jak dlouho nejdýl mít slepice? 3 roky. 3 roky. Optimálně. To je kruťárna. To je, no. No je to vlastně jako to komputer, to je stejný. To je život, no. No a tyhle ty, to je stejný? Tyhle ty jsou takový mazlíci, tak to nechávám dožít. A ty se dožijou kolika? Tak těch 6-7. 6-7 let. To nemám srdce zabít, se přiznám. No a kolik vy máte jako? A oni ještě na nich jako je to, že oni mají ještě jako černý maso. Oni černou mají černý kůži. Maso? Mm. To jako jsou černý vejce, tak no, oni takový, černý. Oni mají takovou jako černou. Pozor, ten mikrofon. No, tohle je věc, teda kdo to vymyslel. No to je asi 500 slepic, no. Jo, vy se s ní nepářete jako teda. Tak na to je nemám, že jo. Nejsou v tom bacily, nebo to? Ne, je to jenom zamořený čmelíkama, nebojte se, něco, no, no, si, no, něco no. Si odvezete. Vidíte, oni mají takovouhle jakoby na modralou kůži. A oni teda ten ksichtík nemá moc vlídnej. No promiňte. No vypadá, to je miláče. Mě připomíná jednu nepříjemnou sousedku. No. To je zajímavý, že často mě připomínají ženy, já nevím, čím to je. Jako výraz takovej. Ono je tam hodně společného. Jo. Hmm. A počkejte, co vy máte, ještě vy jste říkal, že opeřenci vůbec je vaše vášeň, co máte ještě za opeřenci? Holuby. Holuby, ježišmarja. Taky špatně. Jste říkal, že jsou to letající potkani. No, to není pravda. Není? Mm-mm. Jak to víte, že ne? No tak prostě... jakoby každý to zvíře, stejně jako člověk, má svoje choroby, a oni mají taky svoje a těch přenosných jako vzájemně je úplný minimum. No ne, ale oni myslí asi ty, co lítají volně po Praze, ne? A tak ty jsou sice nemocní, ale vás se to netýká. Ne? Na vás nic neskočí v podstatě z nich. Není, a vy máte ale čistoučky. Vykoupaný. Jasně. A to jsou český holuby? Já mám český národní plemeno českého staváka, to je takový střední voláč krásný, a s těma si objíždím výstavy a vyhrávám ty poháry a dělám si radost. Jo, vy jste takovýhle hrdopíše. Je třeba se pochlubit, že? Takový jako... Ne, mám to rád, jako ta komunita těch holubářů se nám zmenšuje, protože to dělají většinou starší. A poštovního nějakého nemáte? Poštovní mě nebaví. Proč vás to nebaví? No, přijde mi obyčejný ten holub. Já mám rád, když to na té střeše je hezký. No, ale hezký, když se vrátí, ne? Mě přijde jako dojemný. No, tak se vrátí a zase je doma, no, tak jako... No, že si... si můžete něco od někud poslat, no. No. A já musím ale někam ho odvíct. No, já vím, tak mu dám na nožičku, pust mě ho, ať mě dá mu na nožičku, dám si jednu vychlazenou dvanáctku, až se vrátím, jako, ať mi tak nachystej a kdo bude dřív doma, jako. A kolik uletí ten poštovní? Záleží, jak jsou trénovaný. Jo, ale to úplně není moje parketa, takže není, jako, tam mě utopíte, jako. Jo, to vás taky. Jo, ale jsou třeba tratě na 300 km, na 100 km, ale taky na 1000, jakoby tam se jezdí přes celou Evropu. Ty holubáři to mají zmáklý. A to je jiná úplně, tam nejsem kovaný. To chápu, ale takže vy jste dobrý tady v těch svých holubech, jo? Já nevím, jestli dobrý, já to prostě miluju. To je prostě moje taková volnočasová. A kolik jich máte? Těch holubů? Kolem 100. Máte 100 holubů? To je málo, ještě bych potřeboval to rozšířit. Proč? Protože čím víc, tím líp. A jíte holubata? Jakoby, když mi to někdo nachystá, tak ano. No nachystá. Jako takhle, to znamená, mě to nebaví zabíjet. Jo, takhle. Možná je to malý, je s tím hodně práce, škubete to půl hodiny, jo. Pak to musíte prstíčkem vykouchat, že je to malý. No, on si úplně dělá špatně. Pak to musíte opálit, že ono to má takový chlupy. No prostě ta příprava je náročná, to mě nebaví. Takže když mě někdo přinese ty holoubata, už jako no. Třeba... Jako otík v tom igelitu, tak si... v těch novinách, ale už boškubený, vykuchaný, tak si je rád upečete. Tak si je rád upečete, no, ale že byste se sám s tím bražil, to se vám nechce. A tak když je chuť, tak taky se to, ale jako nedělám to rád.